Takže dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady u nového videa. No a dámy a pánové, dneska jsme tady zpátky u hry GTA San Andreas, konkrétně jsme na serveru VTLS neboli Welcome to Los Santos. No a dámy a pánové, v dnešním dílu si dáme další heist ze o, tady skupiny nových heistů, který nedávno přibyly na serveru. dal jsem, rozhodl jsem se pro další heist hlavně z toho důvodu, že vás o, tady loupež umělecký galerie poměrně bavila. Dneska bychom mám pocit měli přepadnout nějakou obrněnou donávku plnou peněz, takže skoro jako GTA 5 a myslím si, že to nemusíme vůbec zdržovat a půjdeme se podívat na nějaký ty setupy, mám samozřejmě ještě setupy, které musím udělat, hele první uděláme masky, ty budeme mít hned hotový, tak tady si, ježišmar, tady hoří nějaký auto, tak rychle pryč hlavně, zkusíme si říct tohle, bude to, výborně, bude to, pojedeme teda do obchodu s oblečením nakoupit, ajajajajaj, aj, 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 aj. tak na ten týpek, je, yes, sorry kámo, sorry, já jsem legendu nechtěl položit na zem, protože říkám legendu, protože jsem jmenoval The Legend, ale já teď jedu teda do obchodu s oblečením a tam si koupím masku, no a vrhneme se na další. Ne, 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 mm -hmm. No tak ty kráso, tak s tímhletím autem jsem dojel opravdu daleko jsem se tady převrátil, ale dělej. Běž, utíkej pryč, utíkej pryč, dokud to nebouchne, tak super. zničili jsme už jedno auto. Výborně a Dneska se nám jako fakt v suprově daří. Jo. Dneska se nám vyloženě suprově daří, všechno nám tak jako od ruky. oj, co se to tady děje? Proč je tady takový zmatek a je tady tolik lidí? Tady je nějaký obchod s oblečením, jo. Hele, to už si normálně ani ze San Andraska nepamatuju, takže si to aspoň malinko osvěžím, ale pojďme se teda koupit masku. Ale koupíme si bílý šátek, no, no, nevím jestli je úplně bílý, zdá se mi šedej, ale dobře, koupíme si na ten šátek, dostali jsme achievement 5000 dolarů, tak vemte si, že prostě my si koupíme bílý šátek za pár stovek dolarů a dostaneme achievement za 5000 dolarů. Dámy a pánové, normálně geta uh, GTA Votelsko je jiný server, kde když si koupíte šátek a utrácíte za oblečení, tak dostanete ještě peníze na zpátek. No, kdo by to nechtěl v reálném životě? Já upřímně ano. První tady setup máme hotovej, ale když zrovna jsme u toho, tak tady máme event Getaway, což je tady ten skákací event za 95 000 dolarů zápisný, což znamená, že dohromady už tady máme, ježišmar, kolik tady máme peněz, hrajeme o 1 330 000, teď už samozřejmě o víc. Tohle se prostě musí povíst. Hrajeme o 1 600 tisíc dolarů se zápisem 95 tisíc dolarů. Takže tohle to určitě půjde a jdeme rovnou na to. Počkejte, já to skválně zkusím trošku víc raš. No, i když nevím, v tomhle případě, jestli je dobrý nápad to rašovat, ale, ale víte co, tak jo, rašnem to. Rašnem to. Rašnem to trošku víc, tak super, dobrý jsme na další tak takzvaně a tady to jenom tak přejdeme, ne, nebudem to, nebudem tady úplně chytračit, tak, tady další desku, přejdeme, nádhera, tak, budeme to hrát malička to, malička to, jenom fakt jako malička to na jistotu, no ale další borci už se nám začínají poměrně slušně vzdalovat, takže já to rašnu a výborně povedlo, ne, on neschodil. On mě schodil ten týpek. Musel mě schodit nebo nevím, co to bylo, ale ne, my jsme to prohráli. Ono nic, ale snažil jsem se to rašnout a bohužel se to úplně nepovedlo, takže nevím, co se tam stalo, ale peníze jsou pryč, nevadí. Teď máme jet teda na East Beach, kde máme ukrást únikové vozidlo, mám pocit nějakému gengu dokonce, takže proto jsem se radši doplnil životy, dal jsem si vestu a pořídil jsem si M4, což je velice účinná zbraň a můžete jí z mých videí znát, že ji mám opravdu rád. Počkejte, tady to si Možná už dolů. A jak to tady? Tady bude nějaký háček určitě někde. Tady se mi to přestává líbit, že to zatím vypadá tak jako nic, nic, nic. Počkejte, jak to tady vypadá, hele, jelikož tady to nebudeme úplně potřebovat, tak si to tady slaníme dolů, vezmeme si M4 k sobě a jak to tady, ty krásody, tady nikdo není, ne? Hele, zatím se mi zdá, že tady vůbec nikdo není, počkejte, dostaneme se, dostaneme se dolů a my budeme muset do toho baráku, nebo, ajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajaj Ajajajajaj. No jasně, tak kluci tady normálně, podívejte se, byli zakempený, takže jednou se jmeme, kámo, přes tu stěnu mě asi těžko trefíš, ale já tebe jo, protože jsem chytřejší než ty. Tak, jdem se na to mrknout a máme tady jednoho borce, OK, toho máme, druhýho, pecka, to bylo všechno jako jo, tohle to bylo vážně všechno, je, tady bych chtěl jednou barák, normálně tady v té oblasti bych chtěl jednou barák, ale tento dům můžete koupit za 100, jo, takhle, za 117 dnů až můžu koupit, no tak to si ještě nějakou tu počkám. Tak, zaparkujte unikové vozidlo na parkovacím místě v L korona, Ježíš, když tady vidím napsaný to korona, tak bych si hned dal pivo s názvem korona. Pokud je vám méně než 18, tak se ho samozřejmě nedávejte. Co je tohleto? O, nevím, co má znamenat tady ten zmrzlinář, ale nechám ho radši být a jedeme dát unikový vozidlo do ukrytu. Tady máme vláček, koukej, okay, necháme tě přejet, výborně, tak tady jsem to, no, nebude to úplně v původním stavu zachovalém, ale tak snad to nevadí a i tak, ne, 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 Ježíš, no, teď tomu ještě urvu dveře, jasně. Pojďme to tady hodit teda do garáží, nebo tady do toho nude shopu. Tak, vystupte z vozidla, parádička, a tady ten dealer, koukám, že to schytal. No tak to mě mrzí, kámo, to mě velice mrzí. A my jdeme na další přípravnou misi. Tak, další přípravnou misí je teda asi ukradení popelářského vozidla a máme střelit do popelářského vozidla ve čtvrti Ocean Docks, což je tady docela asi kousek vodná, nás, nebo doufám, že to je kousek a střelíme do něj, nevím proč jenom teda střelit do něj, jinak tady píše Mifek, tak mě tam aspoň pozdrav do videa, Mifku, já tě zdravím do videa, doufám, že se máš krásně a já teď právě jedu ze další přípravnou misí, tak opatrně, hlavně v Jinak jsem řekl, kdy se uvidíme tady na serveru nebo kdy si můžeme společně zahrát, budeme to dělat, hele, budeme to dělat v neděli, vždycky v 8 hodin, jo. Takže. Kdo si se mnou bude chtít zahrát, tak v neděli v 8 hodin, kdo ještě tady není registrovaný, tak samozřejmě může využít můj link v popisku videa, přes který když se registrujete, tak já uvidím, že právě vy jste se přes mě registrovali. No a vždycky v neděli v 8 hodin se tady prosím nás sejdeme, pokecáme chvilku, někdy to bude na hodinku, někdy na půl hodinky, ale vždycky se to budu snažit dodržet. Tady máme už popelářský vozidlo, do kterého musíme střelit, tak střelíme do něj a co se stane, nic se nestalo. Čekejte, tak zkusíme se sednout. OK, tak zkusíme se sednout. A co, co, se stane teď? co se stane teď? Tak výborně, nasedněte do popolářského vozidla, ok, nemusel jsem toho týpka ani zabíjet, to je paráda, to se mi opravdu líbí a zaparkujte popolářské vozidlo ve skladišti Willowfield. Je, tak ono to vyšlo zrovna tak, že Willowfield skladiště je přímo tady u nás, tak to je super, že to šlo takhle krásně hladce všechno. Tak zaparkujeme to tady, vystoupíme z vozidla a přípravná mise číslo 3 splněna, takže já si jdu najít nějakýho parťáka, který se mnou udělá tenhle ten heist a půjdeme rovnou na to. Tak já už jsem si dokonce našel parťáka na tenhle ten heist, s kterým hospácháme A počkejte, a tady, jo, tady už stojí. Je to teda Mifek, který nás zdravil do videa na zdar vku. Tak jak jdeme na to, kámo, jdeme na to, neboj se, vůbec ničeho se neboj. A jak to vypadá výborně. Máme tady teda přepadení obrněné dodávky, já Mivkovi zazvoním. No a půjdeme na to. Možná za to máme dokonce víc než za tu uměleckou galerii. Nasadněte do popelářského vozidla ve Willowfield. OK, hele, není problém. No, mohl jsem si doplnit ještě tu vestu. Ty krás... Ježíšmara, no, ta vesta nevypadá zase úplně tak. Ideálně, ale tak doufejme, že to vyjde všechno a jsem zvědavej, jak tenhle ten heist bude probíhat. Tak, 1,20 km od nás, no to je moje Ne, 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 tak hlavně nedostat smyk v klídečku jet, tak super, jdeme bez problémů, doprava to tady vezmeme a jsem na to fakt zvědavý. Blížíme se k místu, kde máme, je, já jsem to vzal tou blbou cestou určitě, no snad to tady půjde projet, ale rozhodně se blížíme k tomu skladišti, kde jsme ten populářský vůz nechali a máme tady event, nějaký moderátor tady dává event s výhrou 800 000 dolarů, to vůbec není špatný, bohužel teď děláme tenhle ten heist, takže na to nemáme úplně čas, ale tady se mi to nelíbí, tady um, se dost často vyskytuje poměrně velký množství hráčů, když ono už je to tady, jo? No, tak dobře, zablokujeme cestu a hádám, že se budeme někam schovat, nebo jako co budeme dělat, tak počkejte, zablokujeme cestu, jasný, ale tady ten šmejt nám to bude chtít překazit, tak počkejte na obrněnou dodávku, OK, Mifex zablokoval cestu a teď... Ho hádám, že budeme muset vystoupit a počkat jednoduše na obrněnou dodávku, která přijede. Ukažte, zatím nikde nevidím. A tamhle už jede. OK, tamhle už jede ozbrojená dodávka. Já jdu na druhý konec a jdeme jí přepadnout. Ok, pojďme na to, tak co, budu muset střílet, nebo nebudu muset střílet, vypadá to, ajajajaj, chlape, ok, umístěte bombu na zadní dveře dodávky, tak jo, tak umístě tam bombu, umístě tam bombu, tak, výborně, a počkejte, než hráč odpálí bombu, výborně, tak jo, tady jednou se to už jsme zvládli, ty kráso, to je peněz, a jo, nasadněte do, jo, on je vzal všechny, dobře, nasadněte do unikového vozidla, a to na nás čeká sakra kde, tak super, už jsme kousíček od našeho cíle. Mimochodem teď jsme v Elkoróně, takže zase jsem si vzpomněl na to výborný pivo, nebo takový jako polopivo. A co půjdeme to zaparkovat? Jsem zadavý, ukažte. Máme furt koři z 560 tisíc, což je dobrý. Podle mě, kdyby jsme nabourali, tak máme. Jo, počkej, my jsme ještě. Jo, my nejsme ještě v únikovém vozidle ani. Jo. Takhle, jeďte do hotelového pokoje. Jo, já jsem si říkal, no, tak to, nebylo, to nebylo totiž vůbec unikový vozidlo. A teď už teda tam naštěstí sedíme a rychle do hotelového pokoje doufejme, že se nic nepodělá. Výborně, už jenom kousíček nás dělí od tady té krásné kořisti, takže pojďme, jedeme k našemu hotelu, kde se děl, dějou fakt velký nekalosti. Vystupte z vozidla a loupež byla úspěšná. Tak jo, nicméně, dámy a pánové, já si myslím, že by to mohlo být úplně všechno z dnešního videa. Děkuji moc že se na tenhle ten styl videí díváte, že vás baví a bylo by to dnešní videa úplně všechno, mějte se krásně a čau, čau, čau.